Démon z Doveru je údajné kryptozoologické stvoření, které bylo spatřeno při třech různých příležitostech ve městě Dover ve státě Massachusetts, a to 21. dubna a 22. dubna roku 1977. Od té doby Démon z Doveru zůstává tématem k diskuzi mezi kryptozoology. Jeden kryptozoolog jménem Loren Coleman byl prvním vyšetřovatelem a osobou, který stvoření pojmenoval Doverský démon. Pod tímto názvem se stvoření šířilo tiskem a také tento název dodnes zůstal zachován. Setkání. Svědectví 17-letého Williama Billa Barletta. V noci 21. dubna 1977 tři 17-letí chlapci projížděli Doverem. Jak tak jeli po silnici, tak najednou světlomety auta osvítily něco divného. Řidič Bill Barlett uvedl, že si zpočátku myslel, že je to pes nebo kočka, ale při důkladnějším pozorování si uvědomil, že je to bizarní, nadpozemsky vypadající stvoření, které se plazilo po kamenné zdi na Farm Street. Barlett tvora dál pozoroval a ohlásil, že má neúměrně velkou hlavu ve tvaru melounu a svítící oranžové oči, přesně jako skleněné kuličky. Mělo to dlouhé, tenké ruce a nohy se štíhlými prsty, kterými se to drželo na chodníku. Bylo to bez srsti a mělo to hrubou kůži s takovým broskvovým tělovým odstínem. Vzhled toho tvora byl velmi jednoduchý. Byl bez nosu, uší a bez úst. Kresby svědků zobrazují jeho hlavu ve tvaru lebky, tvořící obrys kruhu na čele s eliptičtějším koncem vyčnívajícím dolů, aby pomyslně zahrnoval nos a ústa. Také se předpokládalo, že démon z Doveru se v noci stává neviditelným nebo průhledným. Svědectví 15-letého Johna Baxtera. Kolem půlnoci též noci se s démonem setkal i 15-letý mladík John Baxter, který se vracel z rande. Stálo to na kamenech a opíralo se to o strom. Dlouhé prsty téměř ovinuly kmen. Mělo to hlavu jako vajíčko a výrazně tomu svítily oči. Popsal své setkání John. Jeho kresba se podobala té Barlettově. Svědectví 15-leté Abby Brebham a 18-letého Willa Traintora. Následující den, tedy 22. dubna 1977, Abby Brebham a Will Traintor tvrdili, že viděli podobně vypadající stvoření, které popsali předešlí svědkové z Traintorova auta na kraji silnice. Popis Abby Brebham se shodoval s popisem Barletta i Baxtera, až na to, že tentokrát měla příšera svítící zelené oči. Výšku monstra popsala jako přibližně výška kozy. Vyšetřovatelé se pokusili rozhodit slečnu Brebhamovou poznámkou, že podle ní mělo monstrum zelené oči. Zatímco Barlett zmínil, že to byly oranžové oči, které se k němu odrážely od světel jeho auta. Paní Brebhamová byla však ve svém popisu neústupná. Barlett, Baxter, slečna Brebhamová a Traintor nakreslili, jak monstrum vypadalo hned krátce po jejich střetu s neznámým tvorem. Na kus papíru, na kterém byl Barlettův nákres, ještě dodal. Já, Bill Barlett, přísahám na stoch Biblí, že jsem viděl toto stvoření. Jeden ze skeptiků však tvrdí, že ten záhadný tvor byl pravděpodobně sovice sněžní, na základě velikosti a opeření, které by se odráželo ve žlutých světlometech starších aut jako brzková barva popsaná Barlettem. Kromě toho, dlouhé štíhlé paže a prsty domnělého tvora mohly být částečně rozevřenými křídly a roztaženým peřím na koncích křídel sovy. Jestli se vám video líbilo, můžete komentovat, lajkovat a odebírat pro více podobných videí. Na viděnou.